Firehawk je letadlovka, střílečka z hracích automatů. Koukám, že z roku 2001, takže docela nová. Já už jsem jí jako spoustu her z hracích automatů hrál, ale vůbec teďka ještě nevím, co to je zač. Asi to není moje úplně oblíbená. Takže já to odpouznu. A uvidíme. Intro tady asi nevím, jestli je. To se když tak pustí na konci. Ale jak se to ovládá, nám to řekne. Takže střílení. Házení bomby, vlastně. A vypadá to nějak hezky. Já jsem čekal, že to bude taková nějaká jiná hra. A starší. Aha, to je zajímavý. Tak já svému první letadlo můžu si tady vybrat. Ale vezmu si první. To je většinou takový to nejprůměrnější. Tak držet nestačí, takže budu muset celou dobu mačkat jako blázen. Doufám, že to v tom mikrofonu nebude moc vidět. No vidět to nebude určitě, no. Slyšet by to nemuselo být. No. Tak zatím teda se mi to líbí docela. Jediná nevýhoda, která tady je teda, že je to ten obraz široký zase. Na rozdíl minule u toho PC Engineu, kde byl zase vysoký a letělo se do strany, a tady je široký a letí se nahoru, takže stejný problém. Takže tohle je modernější hra, jsou nějaký moc rychlej. Takže to bude nějaký hratelnější než ten P47 něco. Asi připravený prst na bombě, kdyby došlo k nejhoršímu a musel jsem jí hodit. Tak to stejně nestihnu a aspoň si... A ani to nestihnulo říct. To jsem nečekal, teda. To bylo zajímavý, ale přežil jsem to. Tady se můžu zničit ještě hangár, můžu tady krásně zničit prostředí. To je paráda. Tady jsou nějaký zbraně. Napsalo mi to change. A nevidím žádnou změnu. Péčko, to bude vlastně silnější zbraně teda. Tohle to jsou jenom prachy, nebo ten se dává dvojka. Aha, takže teďka mám nějaký jiný. Nevím, tohle je pětka. Aha, takže zbraně jsou očíslované. Pětka jsou tady, ty to bych mohl držet, nebo ale počkat, něco se tady nabíjí. O, zameták, tak to jo. Ještě si ho tady vylepší. Ale tam ty jsem nemohl nabíjet, to můžu jenom zadit ty pětky. Aspoň se mi to tak zdálo, nebo jsem si toho nevšiml jenom. Nabiju. A zametu. Zametu tady všechno, ono to trošku zatáčí tam, kam já mířím. Tam, kam já jedu. Takže jdeme trošku na stranu, v prostředku občas bývá ubose nebezpečno. Když přijede, mě to nesejmulo. Asi protože zametám, že bych byl nesmrtelný v tu chvíli, nevím, ale nebudu to pokoušet. Co kdybych si ještě tady, ne, musím hodit bombu. Zajímavá bomba. Ježišimaria, ale teď jsem ani nestih. Musím nabít. Na chvíli blikám, když použiju. A je po mně. Takže jsem se nedostal ani za prvního bose, ano. 146 tisíc. Myslím, že můj rekord je... Nevím. Ale asi o nulu víc. Milion bude. Protože... Ale že bych to hrál jenom takhle jednopokusně. No takže tam je hodně zbraní. Co kdybych si vzal jiný letadlo? Jenže tyhle už budou všechny specifický. Tohle první bývá vždycky takový... Tak dobře, vemu si další. To první bývá vždycky takový akorát. Ty další jsou třeba víc silnější, ale pomalý zase moc. Nebo hrozně rychlý. A podobně. A tohle je docela, se mi zdá, že je dost rychlý, anebo budou všechny úplně stejně rychlý. Není tam tady docela rychlé. No počkej, co mi to změnilo? Jsem měl takový hezký trošku rozprašovač, že teďka mám jenom takovou nudli.
jsem dvojka. Takže tohle je asi zbraň dvojka. Jsem si vzal, nic se nezměnilo. Já zkusím nabít. Jde to. Takže by šlo nabíjet opravdu u všech. To je hezký zametáč. No, jak to, že mám teď asi rozdvojku? To je zase asi ještě lepší, dobře. Takže já zase nabiju. Zameteme. Další péčka, já nevím, jestli se mi to ještě zvětšuje, nebo ne. To přijde furt stejný, nějaký takový. Já tady nebudu radši zametat. On se to dlouho nabíjí. Zase pětka. A to, tak to já to nějak nechápu, ty změny zbraní. Jo, chápu, pětka je vlastně to, co jsem minule sebral, že? Takže ona je nějaká vylepšená teďka už. Já taky koukám, že začínám v jiném levelu, byl jsem si všem brzo. Já teď vůbec nekoukám na žádný prostředí a nic. Aspoň mi to přijde, že jsem v jiném levelu. Otázka, jestli se losujou náhodně, anebo to záleží na tom, jakou raketu si vyberu. Vejčeliak. A nebo je to třeba ten stejný, no. Nevím, měl bych taky koukat trošku na to prostředí a nejenom na sebe. No, rozhodně je to jiný level. Takže tady bude jiný boss. Jestli jsou tyhle ty odznaky jenom body. No a už je to tady. Tady bude nějaký tank, jakmile tady jsou tyhle stopy, tak je to jasný. Zameteme, takže on mě taky zamete. Teď asi radši hodím. Tady už radši zametat. Co mě zabilo? Teď jsem... Já mám milový úplně střely, úplně nula. Tady bombu. Padím bombu. Jako úplná lama. Co je tohle? Hodím bombu, já už nemám. Já jsem to přežil. Ono taky ve spoustě her a zdá se mi, že je to tady. Čím mám větší střely, tím oni střílejí rychlejš. No, zabil jsem ho. Dobrý. Sice asi nula životu, že jo, nula bomb, nula všeho. Rychlete to. Musím držet. Complete. Takže jdeme na další. Letadlová loď. Startuji z letadlový loď. No ta voda teda nic moc. O, co je tohle? To je pěkný. Ale v poušti jsem teďka tak trochu byl, ne? Teď to bude ten level, kde jsem byl určitě, že jo. Nikdo neví, nikdo mi to neřekne. Jak mi tam začnou přehazovat levely, tak je špatný. Si tady tím nabiju, když tady nikdo není. Kdyby to nějak úplně zametalo, se taky říct nedá. Já žiju, mám štíďo. Jsem teda nečekal. Pyramidy tady po mně střílejí. To je novinka pro mě. Jsou teda dost tvrdý. Postavený z tvrdýho kamene. Já to tady pak mám ničit. Zkusím se tady nabít. Zametat trošku. Tamhle je větší pyramida. To bude ještě tvrdý. No a kam je Koušová? Jako je Cheopsová, tak je mě Koušová. Koušová pyramida. Ty malí jsou teda tvrdší. Aspoň mi tak připadají, anebo jsou úplně stejně tvrdí. No zrovna jsem si změnil zbraň. Kolik jsem nahrál? 150 tisíc. Já bych se mohl tajně podívat, kolik je ten můj rekord, to mě zajímá. Jestli jsem to zahrál jenom tak jednou. Jak jsem se minule dostal, že jsem to pauznul. Jenom tak momentíček. Já tam mám 1 049 000. No tak. Tak od toho jsem daleko. To bych musel být na prvním místě, abych se překonal tady. To se nestane. Takže já jdu vyzkoušet další letadlo. Nevím teda, jaký v tom byl rozdíl. Začínám rovnou tady v pyramidě. Rozdíl je v tom, že on má nějaký jiný střely, no to je... A když se je potom můžu změnit, tak nevím.
Nebo jestli jenom začíná s jinýma. Tak já zkusím tady nedělat blbosti. Tohle jsou blbý středy, tak jsem si vzal jiný. Mě nebudou o nic lepší. Já potřebuji nějaký rozptyl. Ty s těma hubenůrama se nedá dohle toho. Potřebuji zametat ten obraz, no, z tyhle tvrdáci. Radši ty mě koušovi. Pyramidy, ty byly lepší. Mně se zdá, že já jsem furt se všema raketama nějak moc rychlej. To je zase na škodu. Protože pak nabourám do těch střel, já se potřebuji trošku vyhnout taky jemně. No, to co říkám, se nevyhnu, to bylo úplně bezpečný, ale nalít jsem do toho. No, něco takovýhleho. Zase nebude účinný, že jo, jak to znám. Tvrdoušová. On ještě vystřelil, když už vybouch. No, takhle by to nešlo. Tak už se ani nezapíšu. No, takže zkusíme tuhle. Jak to, že tady na obrázku dole, v té ikonce je žlutej, ale nahoře je zelený. Nějak neodpovídá tohleto. No zase takovýhle ošklivý střely, jednoduchý. Bude určitě hrozně účinný. Zase jsem hrozně rychlý. Já nechci sbírat ty věci, ono mě to láká. Tady ty, kolik mi to dá bodů? 1000 bodů, no to je super. Když nehraju na body. Ale akorát kvůli tomu vlítnu mě do nějakých střel, kam vůbec nechci. No a tohle už jsou lepší střely, ještě power up. No, ale prostě mě možná účinnější, tlustší trošku. Něco tam kosím, ani nevím co, to se mi líbí. Teď už je tady větší. Zařval. No, teď se nerozšiřuju, už jenom tloustnu. Podle mě bude maximum tohle. Měl bych to zjistit tak, že ve správné hře, když si vemu power up a už mám maximum, tak mi to dá třeba 10 000 bodů. Co tam u toho objeví. No tak to byl pěkný naklepávač. To je ještě tlustší naklepávač. Takže to letadlo ani nestihlo vystřelit do velký. No, to vypadá dobře tohle toho. Vypadá tak dobře, že jsem ani neměl prst na bombě. Tady ale nějak málo nepřátel mi přijde. To asi nebude tím, že jsem tak dobrý, ale je to level, kde nikdo není. Jo, teď jsem si nevšiml teda. Power up to nenapsalo asi. A že by mi to dalo jenom tisícovku, jo. Za to, že jsem si vybral power up. A už mám max, to by nebylo štědrý vůbec. Tady je za baráčky, abych chtěl vypořádnou bombu, abych to tady srovnal se zemí. Jsou sice asi hodný, no jo, 1000 dostanu, no tak to není štědrá hra teda. Mám maximální střely, seberu power up a dostanu za to místo toho tisícovku. Stejně jako když seberu jakýkoliv jiný bonus. Takový poklidný městečko a najednou tady stíhačka leží. To už není poklidný tohleto. Ale vůbec ne. Jak mám asi tohleto přežít, můžete mi to vysvětlit. On chcíp? Já jsem ho ubombil. Ještě jsem na něj hodil tu držící potom. To teda nevím, jak se stalo, ale asi, že jsem měl maximální power. Ale ten výstřel poslední jsem přežil ani nevím jak. No, to byla halus. No, tak ještě 10x tolik a budu mít velký skore. No, to, že to není rozprašovák, to docela čistím. Když má člověk maximální střely, ale tady je změna střel. To asi nechci. Na čtyřku. Nevím, co je čtyřka. A když mi to s tímhle jde, tak já to radši nechci. Když ono to ještě letí nahoru, abych měl šanci si to vzít, když to zrovna nechci. Jo, hámo, ono to odletělo úplně. Myslím, že se to tam bude furt dál motat. To naštěstí nestalo, takže ono to letí dolů, a když to člověk nestíhne, tak to ještě letí nahoru a pak to ulítne teprve. Taky dobrá věc. Ten padnul jak velká moucha, jak mocařka. Sice vystřelil, ale zatím co?
normálně jsem se s ním tam trápil takovou dobu. No, maximální střely jsou znát. Tam dáně vystřelil. Vůbec mi to nevadí, že se nedostanou ke slovu. No, ale jakmile jednou umřu, to bude asi rychlá smrt. Potom. Protože budu mít nějaký fusátko, že ono mi to sebere všechny zbraně. Tohle taky nechci. Nechci nic. Když mi to s tím zvede, tak chci jenom tohle. Hezky si zase odleď. No. Zajímavý kráječ, teda to musím říct, že jo. Tady to nevím, co to tam zkouší střílet za divný střely. Taková nebezpečná střela, která pak zmizí a nic se nestane. Je divný. Ale tím líp. Tady ty baráky dole, ty vypadají jak ze hry Aero Fighters, taky střílečka, super. Teďka jak jsou pode mnou zrovna, tak z jednoho levelu. Akorát v tom levelu byly mnohem větší, protože jsem byl níž. Mnohem níž. No, trošku přes ty střely nevidím ty nepřátelské střely, kterých tam teda moc není, protože zabijím tak strašně rychle, že ani nestíhají. No a teď je po mně. Kolik mám bomb? 2. Musí držící. Trošku to tady pokropím. No to už jsem viděl, že letím do té bomby, jak jsem to radši hodil. Radši hodím. Cítnou. Bomba! Já se nemůžu hýbat. Sebrat. Jak toho, sakra? Bomby, to je moje jediná šance na bonuse. No. 325 tisíc. Zabil jsem druhýho bose. Divím se. Nepřestávám se divit, ale takhle z té hry moc nevidím, když všechny hned zabiju. Každopádně, jak říkám, až mě něco trefí, tak myslím, že ztratím úplně všechny zbraně. Budu mít fusátko. To je konečná. No. I když se mi to daří postupovat dál, tak tohle z toho dělá trošku nudu, protože takovýhle ultimátní zbraň, kde všichni zařvou. A já si tu hru vlastně vůbec doprčit, no, tak teď se mi splnilo přání, že si užiju hru, protože jsem si omylem změnil zbraň na něco, co je sice taky na maximu a pěkný, ale míň účinný, tak a ještě hůř se přes to kouká, no. No, tak. Tak já si zkusím, a zase zpátky na tohle moje, dobře. Jsem ani nečekal, ale blbý je teda, že ty změny těch zbraní jsou očíslovaný, že já si mám pamatovat, jaký číslo je celé, protože tam není prostě ikonka. Aby člověk hned viděl a ne nějaký číslo. To je taková škoda trošku. On tam ještě je, já jsem myslel, že už umřel. Sakra, přehlíd nepřítele přes půl obrazovky. 300 tisíc. Budu mít půl mega za chvíli. To si tady požeru. Takových power-upů. Na prázdno všechno. Další power-up. Jestli umřu kvůli tomu, že si chci vzít nějaký zbytečný power-up. Jo, moje smrt bude velice trapná. Už je tady boss. No. Moje smrt byla trapná. Jako kdybych nemohl tu bombu hodit dřív. No. Mám flusátko, bomba. Zase se nemůžu hýbat. Tak proč tam tohleto leze? Ty bonusy, když si to nemůžu sebrat. Cože, to nemám ještě 500 000, jo, za to, že jsem chcíp. No toto.
No co s tímhle mám dělat? Kusátko? To bude tam moje smrt, kterou jsem tak predikoval. Pane bože. Čekal jsem, že to bude až taková pravda. Z toho nevylezlo ani žádný péčko. Když máš fusátko a máš si vystřílet power-upy z něčeho, co nemůžeš sestřelit, to není dobrá věc. Já nemůžu ani ke kraji úplně vzít si power-up. Nějaký divný tohleto. Mám aspoň dvojkový. To dobrý. Já vím, že jsou tady prachy, ale prachy jsou mi k ničemu. Už mám půl mega. Tvrdý pyramidy. Tohle byla tam měkká. Před ní měly být už dvě tvrdý, ne? Bude tady zase něco jinak. Já už nemám bomby. Teď jsem chtěl hodit, no to nejde. Já jsem letět nahoru, dole. Jsem jasně viděl, že je tam mezera. Ale do té mezery letí to letadlo. A já jsem nešel nahoru, šel jsem dolů do mezery, kde letělo to letadlo přesně a trefilo mě. 534 000. Dobře, tak zkusíme další letadlo. To už bude poslední, to vypadá nejmodernějíc. Já bych potřeboval něco pomalejšího trošinku. Ne, takže rychlost vypadá, že mají všichni stejné. Čím se teda liší, kromě vzhledu, podle mě se budou lišit jenom startovní zbraně. Si zametač. No, trošku jsem to tady zamet. No, jestli se to liší teda jenom tou startovní zbraní. To je docela o ničem, ale... Dobře. Ale proč ne? Minule tu tvrdou pyramidu asi sejmul nějak rychle, že jsem se ani nevšiml. No, tady zase bude ta letka, že jo, tady odsaď. No, ty mě minule zabili, ale asi jí bylo málo. Teď už jich je víc. A tady musím hodit bombu. Power-up vylítne klidně z nejmenšího letadílka, jo. Takového anonymního, obyčejného, se mi zdá. Z pyramidy, nebo to bylo z toho vrtulníku. Tato pyramida už jsem chtěl zabíjet, ona je tady neškodná. Dvojka. Změníme si zbraně na dvojku. Vůbec netuším, co je dvojka. A to je tohleto, co už pak přestane být rozprašováč, nebo co to má vůbec znamenat. Vím, že byla jedna ta zbraň, která střílela takhle trošku do stran, tak jsem si vzal power-up a střílela zase rovně. Tohle není dobrý. No, tak já teď vyplejtám všechny bomby, ale co budu dělat u bose? To jinak nezabiju, než bombama. No, už je tady. To je dobrý. Jau, to šlo. Tak ho odbombím. Ještě jednou ho odbombím. A už ho neodbombím. Au. A ještě jednou odbombím. Že by ty bomby byly stejně power-uplý. Divný. Já mám dojem, že jsem střílel teď úplně mimo a on stejně chcíp. No takže nevím teda. Kusátko. To si tady teda vylepším. Dokonce hned dvakrát. No ale tenhle ten rozprašovák jako dobrý. Akorát... No, no to je ono. No, rozprašovák. A teď ho mám tak vylepšený, že už vůbec rozprašovák není. A to ještě není na maximo. Uvidíme, co to udělá pak, jestli se toho dožiju. To vypadá jako ty moje oblíbené střely, se kterými jsem se dostal nejdál, akorát, že je to hubenější. Učiní to taky je docela.
teď jsem skoro chcíp, jsem se odotknul a mám trošku ten rozvoják. Ale ani nevím, co to tam bouchá. Tak teď mám troják. To bude max určitě. Bo ještě ne. Ještě ne. Teď je to max. Teď tohle je max. To mi přijde ale lepší. Jestli to je stejně účinný jako ty modrý, co jsem měl, tak tohle je jako trošku rozjetý, takže nemusím tolik cestovat po obraze, to by bylo lepší. No, tohle je to městečko s tím letadlem potom, s tou stíhačkou. No, jenže zase ono to, když to je takhle do stran, všichni tam něco padá, nemůžu si to vzít. Tak když je proti mě nějaký nepřítel, tak já otrefuji jenom tím prostředím a ty ostatní lítají vedle. Může být taky nevýhoda docela. Někdy. No tak na první pohled to vypadalo jako parádní hra, ale tohleto, když si člověk veme maximální střely a pak jenom tady lítá takhle zleva doprava pořád dokola a ono všechno bouchá hned na začátku obrazu, kde to ani nevidím, tak se tak dobrý nevypadá. Jasně. To je bomba. No už nemám. Nevím, jak jsem to přežil. To nejde. Ani životnost se mu tady neukazuje nikde. No, takže ten můj dnešní rekord byl 534 300, bych řekl. No, když si vemu, tohle to bylo to, co se mi tak dařilo, zkusíme to, uvidíme. Vypadá to, že jo, je to nějaký modrý ty střely. Dobře. Takže hned smrt. Mně přijde, že všechny ty rakety jsou strašně, nebo letadla, nebo co to je, strašně rychlý. Já nevím, proč to tady vyžírám, proč to vyžírám, když já nehraju na body. Já se chci jenom dostat třeba ke čtvrtýmu bossovi, nebo něco takovýho. Ještě jsem, jo, takže tohle je první level, když hraju za žlutou, žlutý letadlo. Spáchá. Sebevraždu do mě. Tady vždycky něco bouchalo. To už asi bouchlo. Nebo to byl ten vrtulník. Mají výbuchy jak blázen. Ta rychlost těch letadel je hrozná. Takže teďka zkusím znova, jestli tam bude tenhle ten level, když si vemu to samé letadlo. Takže startovací levely se vážou na vybraný letadlo. Jsem si vzal nějakou, byl to power, to skoro vypadalo jako jiná zbraň, to bych teda nechtěl. Tak. To už mám maximum, to ještě asi ne, to je nějaký malý ještě. Kdyby to mělo sloustnout, teď to sloustne. No, tohle by mohlo být. Nemohlo. No, tak to je dobrý, no. Po smrti ze mě ani nevylítají žádný péčka, jako mají ve zvyku jiný hry. Takže chci, mám nula. Nula power. Má to vůbec význam, když to velký letadlo jsem sejmul taky docela rychle. A jsem měl malý střely. Skoro nestihl ani vystřelit. Já nevím. Je to takový divný. No, tyhle letadla tady lítají takhle doleva, doprava. Mířejí furt dolů a lítají, no co to je, takhle lítá letadlo.
Připadá mi to trošku divný, ta hra. Určitě nedělá nějaká společnost, která dělá pořád letadlovky a už ví, jak na to. I když to vypadá pěkně a všechno, tak prostě to není ono. No tak teď jsem si... Ono mi to změní úplně tu raketu. To letadlo teda. Aha, no takže to chápu. No, teď můžu vlastně umřít. Jak se stalo? To teda nevím, jak se tohle má přežít, protože on střílí jak blázen a je hrozně blízko u mě. Takže vyhnout se mu, zareagovat nějak na ty středy, to teda nevím. Skoro ještě, když jsem takhle hrozně rychlej. No tak já nevím, co s tím. Tak já můžu zkusit ještě jinou raketku. Takže tady ty dva tady u toho jsme viděli maximum, u tohohle taky, těch maximum střel, že jo. Tohle byl ten malý rozprašovač, pak byl rovnej. Tak zkusíme u všech maximum vymaxovat jejich střely. Jo, tohle jsou ty ohně, to asi bude to, co jsme viděli. Když jsem si to omylem změnil. Takový ty ohnivý hrozně. Já jsem si to změnil na někoho jinýho. Fialový, tak teď. Na maxu fialovýho, což nevím, kdo je. To je ten s těma červenýma křídlama, no, tak to jsem zvědavý, jestli ho potom poznám. Viděl jsem tu střelu a prostě jsem si řekl, poletím tam. Asi to možná přežiju, že jo. Vůbec jsem se nesnažil uhnout. Dobrý, ne? Ještě lepší. No, tyhle ty větší nepřátelé mají v sobě takovou... Tak to bylo rychlý. V kabině takovou červenou blikající tečku. Schválně si to má i tohle letadlo. Tohle to nemá. To je zajímavé, jestli to něco znamená. No takže teď je jedno, že... Jo, to byl ten první. Znásil mu tohle. Protože toho prvního jsem stejně nevymaxoval, takže znovu. Vymaxovat ohně. To radši nabiju. Je hezký, ale kvůli tomu jsem chcípnul. To už hezký není. Je hrozně nepřehledný. Tak hrozně není, ale je to hezký. Zase jsem se změnil na tu jedničku. Hodím bombu. Já stejně nevím, jestli z něj něco vypadlo, když měl tu červenou tečku na hlavě. Tak aspoň vymaxovat tady to. Že to už jsem tady pro... plejtval několik péček, no, mě dává, dělá problém se trofit mezi tady ty dvě velké koule, kde je mezera jako dálnice, ale protože jsem tak rychlej, tak je to problém. Ale můžu si tady, no, tam byly dvě tlačítka, no. Nějakých těch japonských her to bylo třeba tak, že když se drží nějaký tlačítko, takže ta raketa, no, to letadlo lítá pomalejš, právě abych se mohl vyhnout. No to mě zabije za chvíli. Sakra, já musím jít bombu takhle trapně tady, protože musím si říct tyhle ty power-upy. Jsem si jich nažral dost a ta zbraň teda nevypadá úplně epicky zatím. No účinná teda jako asi je, no. Tohle už vypadá líp. Skoro bych si dovolil tvrdit, že to bude max. Se asi nedozvíme, no, protože já se nemůžu uhnout jenom o kousek. Tak jsem doufal, že když to letí na to křídlo, že mě to netrefí, že to mám hitbox jenom v kabině, ale ne, tady mám hitboxy v křídle. Takže já si vemu znova tohle fialový a nebudu si brát ten change, který se objeví vpravo. Tady vlevo něco vyletí, to tam vždycky nechám, pak mě to zabíjí. Co tady s tím? No, má tam tu kebuli. Nic z něj nevypadlo, jsem doufal, že když tam má tu
červenou značku, takže z něj vypadne třeba Power Up. Aspoň trošku se s tím dá zametat, když už nic jiného. Stejně si hodit bombu, tak tohle jsem ještě nehodil. Ta byla pěkná. Sice taková skoro neanimovaná, ale dobrá. No jo, to budou ty ohně, tak ty už jsme viděli. No tady zase. To v normální hře by se to dalo krásně proletět, úplně bezpečně. A tady má člověk strach, že se do té mezery nevejde, protože je rychle jako blázen. Co to děláte? Pečko? No jo, no, co teď? Co tady mám dělat, no? Tak jsem se zase změnil na něco. Ale tohle byly ty ohně, které už jsme stejně viděli na Maxi. Takže to nevadí, to nemusím 300krát opakovat. To musím mít bombu prostě. Plně trapně, to se vůbec... se nedá komentovat tohleto. No, tady ten si tady střílí, no, já nemám Max. Si nestěžuju, až budu mít max a nezabiju ho hned, tak pak. Budu muset snad zase hodit bombu, ne? A radši hodím, že jsem tady viděl power. A tohle už bude maximální power. Teď to zjistím. Ano, tohle to je maximální power ohnivej. To jsem růžový, nemám bomby. No, možná člověk, když ví, kde má stát, tak by to šlo se vyhnout. Wow. Takže je to samozřejmě o naučení asi. Jako většinou tyhle hry bývají. Jako nevím, jak to, že on ještě furt žije. A čím bylo to? Jsem myslel, že mám bombu, jsem házel bombu a proto jsem neuhejbal. Že s tamtíma vymaxovanýma střelama ty bossové tak rychle padaly. No, takže to byl tenhle. Teďka zkusíme vymaxovat tady zeleňáka. Tady má hnedka dvoják. Troják. Připadá mi to nějaký povědomí. Tomu, ten... Co to je vylejzací dělo z trávníku? Nebudu se měnit na nic. Teď tady opruzuje ten změňovač. Konečně opal. Je tam další změňovač. Tam nechci změňovače, já chci péčka. No a už jsem měněnej, jsem tu ani, jsem tamhle koukal, že zase z trávníku něco leze. Už mám zase ohně. Ohnivý růžový letadlo. Hele, čtyřka, tady bych se změnil zpátky, že já to nepoznám, že jsem to já. No to je tenhle můj. Žluťák. Ten bude asi nejvíčnější, já tady riskuju. Vidět, že ty letadla a vrtulníci se vůbec nesnaží o nějaký realismus nebo něco logického. Tam prostě přisvištějí, zastaví na místě, zaflekujou to, lítají do boku a podobně. Už mám maximum, ale s blbým letadlem. Potřebuji změňovač, ten tady zase nebude. Tři levely, že jo, ten tady málo kdy. Nevím, na čem to závisí. 150 péček. No, vyzkouším toho bosse, mám dvě bomby, jestli zase lehne rychle, nebo jestli to byla nějaká zrada. Ještě si nabiju střely u něj, než začnu, protože to jsem taky dělal. Nabiju. Já radši hodím bombu.
A je tuhej? No, je to nějaký zvláštní tohleto. Jedna bomba. Hodil jsem do ní držící obranu. Nebo útok. Pak jsem do ní chvíli střílel. Pak jsem hodil bombu a bylo to něj. Ale mě nič. Na jedničku to je první letadlo, že jo to. Jsem před chvíli zkoušel. Tak jestli se s ním dostanu k bossovi. Zkouším moji taktiku. Ale myslím si, že tohle budou slabší střely, že to nebude stejný u každý letadla, že by byly stejně silné střely na maximum. Určitě ne, když k tomu nemám žádný důkaz. Tohle jsou maxovky. U týhletý rakety nebo letadla. Jsou risky. Místo toho, abych se držel v úctivý vzdálenosti těch risků okolo těch jejich nepřátelských střel. Tohle vrtulníky střílejí rychle, letadla střílejí pomalu, nevím proč. Vrtulník tam zaflekuje a vystřelí rychle. Letadlo vystřelilo zase ohromně pomalu. Že letadla střílí pomalu. Jsou hodný. Ta rychlost je šílená, toho letadla. Teď lítám jak namydlený blesk. To je hrozný. No, teď jsem tamhle to tam nechal nalevo a co s tím mám dělat? Nic. Jím to samozřejmě nevadí, zabí to jenom mě. No, jsou úplně v pohodě. To by bylo asi... Dobrý, jdeš. Hned předtím jsem cítil. Asi první střílečka, kdyby se tam navzájem trefovali ty nepřátelé do těch o ty střely jejich. To by bylo zajímavý. To bylo asi hodně jednoduchý pro mě. No. Takže to jsem sfailoval. Tohle potřebuji, to zelený, vymaxovat. To jsem ještě neviděl. Tak bacha na trávník. Zatím se daří. Tady bude trávník, ano. Už není. Tak tam budou tři vedle sebe, nesmím je zase zkoumat jako minule. To bylo taky zlý, ale tady byl asi druhý trávník. A tyhle ty upgrady jsou se mi taky nějak nezdají. Hele, mě nič nesmím, ten nechodí myslím až dolů. Takže dole bych měl být bezpečí před ním. Ne, tak on si chodí jak chce. Ne. Tyjo, já jsem si to vzal, když jsem byl 10 metrů od toho. No, ale sice efektní, uvidíme u bose. Já se mě nič. No, už mám maximum. Já jsem 10 metrů od toho a ono se mi to veme. Nevím, jak je to možný. Zase mě nič. Ne. Přesto nic nevidím. No, není to tak účinný jako tam ty střely prostě, ty modrý. Zase nevyzkouším tu taktiku na bose s někým jiným, jestli chcípne taky po první bombě. Protože se tady jediná střela na celém obraze, která na mě ani neletí a já do ní vlítnu úplně dobrovolně. Mě nepotřebují naváděcí rakety, jo? Stačí, když jsem naváděcí já. A teď tohle to jako... No vidíte ten podvod. Když si nechci vzít ten change. Tak si ho vemu, když jsem 10 metrů vedle něj a tady to. Okolo toho to dokonce i překrývám tou raketkou,
tím letadlem. A nesebere se mi to. Tak tady to asi neuvidíme. Takže mám nejmenší střely. Já už nemám bombu. Jsem tady házel na prázdno. To nemá co. Tady střílet tím flusátkem se tady radši nabiju. Zkusím tohle. Tak. Ne, takže zase nic nevím. Tak to je ale docela podvod. Já bych spíš čekal, že to péčko. Počkat, tohle jsem chtěl. Že to péčko si vemu. I když ho nechci, jo. Tam i neuškodí skoro. A ne, že se na něj musím trefovat jako blázen. A ten change, že když opravdu si chci změnit letadlo, takže opravdu musím přesně si ho vzít, a ne, že si ho na 10 metrů. No a to já jsem chtěl tady o tom mluvit, že mám ty střely, se mi zvětšují, mám jednoduchý. Potom jsou... Potom je to rozdvojený, pak jsou silnější rozdvojený, nebo ještě v prostředku dokonce. A pak jsou ještě větší a ty jsou zase jenom takhle jednoduchý, akorát že tlustý. To je prostě divný. No, tak to bylo jen tak. Tamhle péčko. Něco velkýho jsem tady sejmul, nějakou větší letku. A je tam changeováč. Teď jsem si nevšiml, jestli už mám maximum. Jo, takže tohle je maximálka, jo. To teda moc efektní nevypadá teda. Tak tohle je maximálka, tohle je hnědýho. Nic moc. Teďka ještě, jak je to účinný. No, ještě žije. Moc účinný to není teda. Asi daň za to, že je to rozpršovák. Nevím, jestli tady mám dělat takovýhle věci. Proč to dělám? Pak akorát zabije. Doufám, že s tímhle přežiju bossovi, abych si ověřil moji teorii. Ale taky to mohlo být tím, že tam to byl jiný boss. A já jsem mu tou držící zbraní střílel do něčeho, co ho hodně zabíjí. A kvůli tomu chcí. A tenhle to má třeba jinak, kvůli tomu nechcípne ani s tamtím letadlem. Hodím bombu, nehodím. Ještě žije, jo. Teďka už to neotestuju, když už mám malý zbraně, tak jsem slaboučkej. Taky ty bomby můžou být slabý. Možná se vylepšují těma powerupama i ty bomby. Aspoň jejich účinnost, když už nevzhleduje. Je to nějaká záhada. Tak, teďka se tady hned natrefím na nějakou jednoduchou střelu na celém obraze, která se ani nebude hýbat nebo poletí ode mě. Já si ji seberu. Uznám. Málem co to už dávno stalo. Ono se to ještě stane. No zase si to, já si to nevemu. Čumákem tím přejedu. Ne, nic. Když to chci. Change, když nechci. Tak se toho ani nedotknu, ani křídlem, a už si to beru. Dobrá. No vidím to ještě na jeden pokus s tou mojí raketou nebo letadlem. Potom vidím, že bych se mohl připojit a dojet to do konce, abych
protože evidentně to nikdy dokonce neuvidím, když budu hrát na jeden život nebo na jeden kredit. Ne, proč se mi dějou takovýhle věci? Ale počkat, co já tady dělám? Aha, já jsem hrál furt dál? Já jsem myslel, že jsem hrál znova. No, aha, no. Takže to už jsem všechno viděl na max. Dobře. Takže teďka zkusíme jednu vážnou hru s tímhle. Jestli se dostanu někam, aby to stálo za to. Tak, má silný tyhle jednoduchý střely. Se mi zdá. Takže to je opravdu nějaký silový letadlák. Že ty vrtulníky normálně jsou tvrdší. Ale se jim je rozvlád. Opravdu s těma nepřátelema se tam lítají, zacházejí jenom jako s nějakým objektem, který má střílet, a ne, že vůbec neberou v potaz, že je to letadlo nebo vrtulník. Že se to má nějak trošku aspoň chovat. No jak tam přilítá, zakáp to na místě. No, bych ještě možná pochopil, ale ty letadla tam kloužou do stran úplně nereálně. A tady taky lítám nereálně rychle. No. Celý takový pofidérní. Že tam přijedou normálně, přiletějí pomalejš. Ne, co to má znamená tohleto? Úplně mě to ruší. Vůbec nevypadá reálně, že jo, tohleto potom. Je to zabíjení 10 000 vrtulníků. Ale tady, jo. Vůbec nevypadá reálně pak, když tam takhle lítají. Divně. Že už mám max, se mi zdá, já jsem nedával pozor, ale vypadá to, že jo. Teď už jenom lítat sem a tam, čistit obrazovku a vyzkoušet taktiku na bose. Letadlo, nebo stíhačka, nevím, jaký je v tom rozdíl. Tak, zapnu si držící. To, že střelil tak rychle, že jsem ani nestih. Ale zabilo ho to. No tady mě to zasekne. Ještě by mě zajímalo, jestli by ho to zabilo na tu jednu bombu, i kdybych neměl max střely. To ale asi zkoušet nebudu. Nebo bych mohl? Uvidíme. Škoda, že jsem chcíp takhle trapně. Právě divný, že ta bomba mu asi ubírá průběžně životnost, protože já jsem vlastně chcípnul, nestihl jsem hodit druhou bombu a přitom on na ní dojel, na tu první. Ta první vlastně dodělala potom. Aspoň to tak vypadalo, že já jsem hodil bombu, chcíp sem a pak chcíp on. Pořád ještě o tu první. Že to úplně půjde. Začátek, co jsem nahrál 500 000. Byla nějaká halus, to samozřejmě vím. No, tady jsem nikdy nezjistil, ani to nechci zjišťovat, co to nepřátelská divná střela dělá. Tady musím pokosit trávník. Už mám skoro 200 000. Mám malé střeličky. Měl jsem nějaký měnič, to znamená, že teďka nemůžu uhejbat jak chci. Musím se držet úplně dole, abych si to náhodou nevzal. Pořád nemám maximum. Vlastně couvající letadla. To musím někdy zabít. No, tak jsem si nechal ujít péčko, protože tady nebylo místo. Teď asi zjistím, co dělá ta střela, nezjistím, dobře.
to, no, tak teď mi to zkazila hra. Hodí tam dva change. Zase je vemu 10 metrů daleko. No takže, a teď už mi tam žádný change nehodí, jo, abych si to změnil na něco ideálně na to samý zpátky. To je mi naprosto jasný, takže u bose nemám šanci. U bose mám jenom šanci s tímhle bosokráječem. Máš mu maximum. Na ty lodičky to sice funguje. Možná on má silnou, ten bosokráječ má silnou tu držící, co říká, obranu, ale on je to útok. Tyhle ostatní nemají tak silnou. Co mu to udělalo? Udělalo mu vůbec něco? Že ne, nemám bomby. To dobrý. No, si tady budu brát ještě péčka, do těch nejpomalejších střel jsem vletěl a zabil se. No, s mojím bosokráječem by už byl dávno tuhej. Když on ještě žije. Ještě žije. To normální. Je to nějaký bug. Že tam to ho zabíjí tak rychle. Co to má znamenat? $350,000 asi nula životů, no nula. A nemám max. A chci change prostě nějakýho omíra, ještě něco horšího, ne. No už mám asi max. No to mi nepomůže, já i kdybych tady to přežil a dostal se, což není moc těžký, přežít tady ten level, nebo jakýkoliv level, když mám nějaký střely. Tyhle nejsou úplně slabý. No ale u toho bossa se to nedá. S tamtím to bylo dobrý, díky tomu jsem se dostal daleko, že jsem mu krásně sejmul raz, dva, vždycky. Hele, měnič na trojku. Ne, to ne, tohle jsem... No to přežil dokonce ten letadlák, já mám maximální střely. A ono je přežije v obyčejný letadlo, no, je to možný. Zase činžák na čtyrku. Já bych potřeboval, myslím, že pět... No čtyrku, jo, čtyrka je mu. No, dobrý, tak už jsem zase ve svým. Nebudu si nic brát, asi to nechci, nebo chci, nechci. Chci taktiku na bose. Zkusit. Což se mi ale asi nepovede. No, uvidíme. Ověříme to v praxi. Opakovaný pokus. Dobrý, když střílili takhle do boku, já pak nikam nemůžu. Ještě tady po mně nikdo ze zóna nešel, to bylo dobrý, ale když střílejí do boku a já tam musím něco ještě dělat, ne? Mě to zabijí do křídla. Naštěstí jsem to teda přežil. No tak pak je to odkázání k smrti. Pomalý střely jsou taky nebezpečný občas. No ale spíš proto, že tam překážejí, než že by mě nějak ohrožovali. Hlavně, když jsem takhle rychlej, takže do nich potom sám nalítnu. Budu si to tak nabít. Tak. Já si nemusím mačkat vůbec, hodím bombu. No jo, to je prostě bosokráječ tohleto. Hodím držící, až jsem v nebezpečí, tak hodím bombu a je po bosovi. To je jednoduchý, ne? Takže tady asi největší nepřítel potom pro tuto, pro tohle letadlo je největší nepřítel ten power-up na changeování letadel. Když mi to changenou na něco jiného, tak tím jsem končil. Nemám šanci potom zabíjet ty bose. No zajímavá věc. Takže tady najdu nějakou takovou divnou taktiku. Co to tam bylo? Zalítlo to radši? Radši nic. Já mám všechno, já nejsem, nepotřebuji nic.
sporty. Body za to jsou dobrý, ale 500 nebo 600 tisíc, co bych na tom stejně nikdy nenabral, to už není rozdíl. No, tomu říkám účinný střely. Pyramida vystřelila tamta jednou, tahle dvakrát. Tohle je taky pěkně zákeřný, když letadílka takhle udějí takový nálet do boku. Vezmeme si 2 litry celkem. Tak tady bude co? Už bude boss. Cípá ještě nahoře. Budeme klidně podletět tu střelu. Power up, nechci. To mě trošku dává zabrat. Respektive tomuhle letadlu, tímhle střelám. Pyramidy jsou hold tvrdý. Ne? Nabiju. Nabijím bombu. Protože to nerozřezalo. Musel hodit ještě druhou. Ještě to nepomohlo, ale dobrý. A z těch jsem sebrat ještě power up, takže tisícovku. Tak tohle už nebylo úplně takhle v pohodě, ale přesto, kdybych měl jinou raketu, tak si tam s tím plácám. A ztratím na tom 3 životy, když žádný nemám už. Jsem v pátým, jo. Sakra, to je dálka. Voda. Jsem tady byl i minule. Nebyl, já jsem se překonal. A to jsem tak trapně chcípnul, nebo jsem si změnil trapně zbraně, nebo něco jsem udělal. No jo, tady jezdí lidi, to jsem ještě neviděl. Já jsem v dalším levelu. O, zázrak. Jsem neměl zjišťovat. Teď já kvůli tomu chcípnu. Mě vytli hned do rány. Bylo dobrý. Musím zametat tu oblohu, i když tam nic není, aby když tam něco přilítne, aby to hned chcíplo. Ale ne já. Vždyť jsem ho mohl nechat odletět. No takže podle mě tahle hra je hratelná jenom s tímhle letadlem. 746. No tak já myslím, že by to stačilo. Podíváme se, co nám to tady ještě ukáže, jestli nám to ukáže něco novýho. A nebo bych se mohl ještě napřipojovat až do konce. To bych mohl. No bych mohl. Takže to zkusíme. Vezmu si tu moji... moje letadlo. Zkusím zabít bose s nejmenšíma střelama. Jestli to bude schválně v tom rozdílu. Když já teďka použiju držící věc, tak to vypadá, že to vypadá stejně, jako když mám max. Možná. Nevím. Možná ne. Musím to používat častěji, jestli uvidím nějaký rozdíl v tom. Takže teďka se budu připojovat. Budu dělat testování hry. Vypadá to, že ať mám powery, jaký mám, tak tahle ta věc je furt stejná, anebo se tak nepatrně zvyšuje, ale možná je to není poznat, ale možná se zvyšuje její účinnost. To takhle nezjistím, to je na těch božácích. To vypadá, to lítá rychlejiš, nevím. No. To bych chtěl trénovaný oko. Takže tady u toho bose bych měl cípnout. Bych měl nejmenší střely, což udělám jednoduše, doufám.
Buď to zvládnu, nechci chcípat moc brzo, protože pak by to měl zbytečně těžký a chcípnul bych víckrát, ale on to vlastně nevadí. Takže já chcípnu teď. Když tohle se mi to daří, no, třeba bych se dostal dál na ten jeden kredit. Ale rozhodně bych to na jeden nedohrál. Ale kdybych se o to snažil, tak rozhodně s touhle raketkou, neboli letadlem furt. Tak já se radši zabiju, ať nemám choutky. A udělal jsem to dobře. Tím bombu, sakra. Jsem to udělal blbě. No, to asi nezjistím, sakra, jsem vzal ještě power. Tak na to power nemá vliv. I když já jsem udělal dvě bomby, že jo. Ale i tak. Vypadá to, že na to nemá vliv power, bych řekl. No tak teď se podíváme, jak to vypadá do konce, abych to aspoň jednou viděl. Ale učinil jsem dobrý zjištění, že za tuhle raketku to má smysl. No, potom vypadá, že tyhle ty držící útoky, ty jsou furt stejný účinný, stejně rychlý, stejně všechno. Tady si můžu dát změnu, 4 to je určitě ten oheň zase, že jo, bude to až dolů, nepůjde. Každý chodí jinak, no, tak si budu mít asi trošku problém. No, takže zatím tady můžu... jsem cipnul dvakrát, jo. Můžu zatím blbnout, protože dokud se nedostanu do vody, kde už jsem byl, tak... nic novýho neuvidím. Ale můžu se třeba tak... Cvičně to můžu se snažit. Co dělá tahle ta zbraň? No, to nic nedělá? Není to nějaký bug? Bych čekal, že to vybouchne a ohrozí mě to nějakou sprškou střel, ale ono nic. Vystřelí koulit a zasvítí a hotovo. Co to má znamenat? Já se měnič na prvního, toho rozhodně nechci. Tenčko, to bych si docela vzal. No a teďka už nepotřebuji vůbec nic. Bomby by se mi hodily, to jo. A bomby tady jaksi moc nechodí. Občas se objeví u toho hlavního, když ho zabiju. Jenže tam mám pár, ani ne pár vteřin, no možná jo. Možná přesně pár vteřin na tom bombě, abych si to vzal a pak mě to zmrazí a už mám smůlu. Se nemůžu hejbat, když tam ty pavrapy lítají kolem. Budu to brát. Budu takhle v klídku. Zkusím si hrát teďka normálně na ostro ještě, sice zbytečně zahozený životy, ale aspoň jsem vyzkoušel to, co jsem potřeboval. Přijde dost hrubá na to, že je to z roku 2001, si to používá nějaký osvědčený hardware, který měl takovýhle rozlišení. No, tak tohle bylo horší, ale přežil jsem to. Ku podivu. Ale furt to je mnohem rychlejší, než kdybych ho zabíjel s někým jiným. To bych si ani neškrt. Stage 3 teprv. No tak mám maximálku a jediný, co můžu dělat, jezdit zleva doprava. Trošku strategii nebo kreativitu u těch nepřátel by to chtělo. A ne jenom rychle přilítnout, rychle vystřelit a hrozně rychle střelit. To je doména starších letadlovek. Novější jsou právě trošku odlišný, že?
Naopak střílejí pomalejší střely, ale za to hodně. Tyhle střely jsou docela dost široký, když jdu do strany a někdo je třeba vedle mě, tak ho to ještě smete dost často. Takže aspoň to je dobrý, no tak teď už jsem si myslel, že si vemu tu čtyřku. Což ono by to teďka v tomhle pokusu nevadilo, no iž. Ještě se pořád snažím přežívat. A ne jenom to tam naházet milion kreditů a dojet do konce. Normálně bych tu hru nedohrával do konce. Protože já to nechci vidět, když se tam nedostanu. Ale u těchto letadlovek tam se asi nedostanu nikdy a hlavně tuhle bych asi nikdy sám od sebe normálně nehrál. A proto bych ani nepřišel na to, že tohle letadlo je takhle silný. Ani jak mají, no tak to už jsem myslel, že už je po mně. Bych nepřišel na to, jak mají silný nebo jaký mají maximální zbraně, jak vypadá a podobně. Nevím teda, proč se to jmenuje tak divně Firehawk, mě to docela spletlo. Jestli to jmenovalo nějak unikátně. Myslím, že je střílečka Twin Hawk. Tady oni to pomenují Firehawk. Nuly. Tak, dvě bomby. Co na to řekne tenhle? Řekl na to, že chcíp, hned po první. No. Takže dál. Tam to mělo víc asi částí, takže než si je rozložil, než mu pochcípali, tak ho to nestihlo rozfuchat. No, to jsou jen takové moje teorie. Malá střela, takže si ji podletím a to se mi často stane potom osudným, si říkám, to není nebezpečný, že jo? No. Jak se dostanou na jednu stranu, tak tam začnou kralovat. To není dobrý. Tvrdá mini pyramida, jsou šipových. Ona možná není ani tak tvrdá, ale protože je tak malá, tak jí zasahuje jenom část těch střel, který do ní střílí. A tak to trvá díl. To něco blikalo, aha, to chcíplo. Já jsem si říkal, že bude spíš na straně. Chcípa je raz, dva. Když se člověk naučí, kde co je, tak neříkám, že to všechno vyřeší, ale dost mu to může pomoct. Tyhle letadílka jsou jak z prvního levelu teďka, a pak tam přijde zase něco, co je úplně šílený. Třeba ty vrtulníci. Byl tady vepředu a náhodou nestřílel, což se nesmí stát. Kdo mě narazí hned, to je po mně. Tady bude ještě nějaký letadlo, já to vím, tak jsem si říkal, že tady už nic nebude, ono tady bylo. Pyramida. Takže bych se jí věnoval a pak to takhle dopadá. Tady zase mají pre na té jedné straně. No. Máme bosáka. Ten mě doklepne. Bosáka jsem udělal bombu moc brzo, to jsem nechtěl. Tak jsem udělal ještě druhou teďka. Už jsem chtěl a další už nemám. Možná by stačila jedna, jsem omylem jí hodil hned na začátku. Já jsem chtěl nejdřív hodit tu držící obranu, střely, útok. A až když budu v nebezpečí, tak teprve hodit tu bombu. Protože tady jsou zachraňovací bomby, což je dobře. Hele, jsem tam, kam jsem se dostal i normálně, což je zatím teď taky, akorát, že já jsem teďka úmyslně umřel. Takže jsou zachraňovací bomby, to je dobrý. Takže můžu klidně počkat, až mi něco letí přímo do ksichtu a hodit jí teprve potom. On to okamžitě mě to zachrání. Což v mnoha hrách není.
kdy to třeba trvá, než tu bombu vyhodím, anebo jenom udělá velkou škodu, ale nezmizejí střely nepřátelský a podobně, že mě to nemusí zachránit. Že tady zase nepolezu bokem do něčeho, co mě zabije zbytečně. To stejně udělám. Musím vyčistit, oni se pak rozjedou a smrt. Tady vůbec nic nevidím, tady jsou jiný střely, já je nechci měnit. To je nejhorší, když člověk se musí vyhýbat i těm power-upů, který tam oplendují rovnou. Zatímco nepřátelé se střelím, už tam nejsou. Tak ty power-upy tam jsou furt, nebo díl, ještě to tam upozorňuje, ale nevzal si mě, vem si mě. No a když nechci, mám potom problém. Co to je boss, jo? Nebo co? To není boss, ne. Nebyl to boss, ale lehk jsem se toho a byl jsem zahnán do kouta. Kdyby to byl boss, tak si to napíši na obrazovce přece. Teď jsem takto trošku zahnán. Co to tady po mě střílí ty rychlý koule? To vůbec nechci. Nějaký větší vrtulník. Stíhačky proti mě. Jsi něco velkýho, ani to nevidím, ale zabiju to. A tvrdý je to, sakra. To byly asi tady nějaký ty vchody, protože tenhle nepřítel je normálně měkký. Nebo byly nějaký střílny asi. Nebude tohle zase takový ten velký boss, který vyznačuje tím, že je přes půl levelu a vlastně ani nezačne pořádně. A když to se střelím všechno, tak je po něm. Nic se nebrání, no. Už mám 800 litrů. A ne, bude tady stejně. Sakra, tohle jsem měl ještě sejmout. Budu se hodit bombu. Držet, hodit tuhletu, já už nemám bombu, to není dobrý, teďka tady je bomba, proč se on zdrhnul, no sakra, ale já se musím připojit teda, já jsem ho dostal, se připojím, kolik mám, 900, tak jsem se nepřekonal, no teď ho to nasekalo hezky. Já nevím, jestli to má vliv, když on je takhle v prostředku, kde to tam takhle se točí ta cirkulárka, nebo jestli to je úplně jedno. No, tak skoro jsem se dostal na ten můj rekord na rok, tak smame, tak to je dobrý. Kdybych si to ještě párkrát zahrál, tak se i překonám. Šestý level, jo, nebyl to už předtím. Tohle je nějaký velký moře. No, to je Fusco. Dvojfusko. Trojfusko. Tady si hodím bombu. Trapně, srabácky. Ty nebudeš střílet, když jsi tady dole. To je zákon nových stříleček, že když jsem u nich blízko, no, nebo aspoň dole, tak po mně už nestřílej. Je zase čenžák. Když tady nějaký velký nepřítel, jsem vůbec neviděl v tom bordelu. To byla nějaká divná kolize, takže jdu bombu ještě. Jsem myslel, že už mě to zabilo. Protože jsem letěl přes tu střelu. A ono mě to nezabilo a zabilo mě to až potom, když jsem si myslel, že už mě to nezabije. No, to jsou nějaký divný vrtuláčci, ale jsou hrozně slabý, stačí jedna kůlka je po nich. Tak to bylo na poslední chvíli. Už mi to letělo do čumáku. Ty vozubené věci se mi ale vůbec nelíbí. To nepřežiju. Stalo se, jak jsem řekl. Tohle bude jaký horší držku. Tohle už tady asi nedoklepu, radši uvidím bombu. A to nařeže, a řezalo ho to dlouho. No s těma malýma střelama, oni ne, že by byli úplně neúčinný, to zase ne, ale jak jsou hrozně hubený, tak
Já nic nemůžu trefit. To tak může mít levu. Když si typnul, tak... 7-8. Boss warning, já tady ještě nezabil tohohle prďocha. Přijedím bambu. Já nevím, teda jak to, že mě to nezabilo. No, takže musím se připojovat trapně. Taká speciální vzducholetna, jak ji nařežu. Zkusím se dehnout. Jak se mi objevilo péčko, to nevím, teda jestli mi moc pomůže. Abych radši, když teda se tady takhle dlouho vyhejbal. Mám dojem, že když se nabíjím, a už jsem skoro nabitej, anebo když tu nabitou speciálku hodím. Takže jsem chvíli nesmrtelný, nebo něco takového, protože občas mi přišlo, že v tu chvíli, co se mi nabila, nebo v tu chvíli, teď, co se mi nabila, ano. Takže mě něco chtělo zasáhnout a nezasáhlo. Bombu. Není to už závěrečný boss, že je takový výdržný. Na to, že by byl závěrečný, je noc nějaký lehký. Nařežeme. No, hodně. Tak, co bude teďka? Sedmička. Jdeme na to. Sedmička. A vypadá hezky. Nějaká voda nebo co to je, tady vůbec nemůžu zametat, oni jsou tvrdý. A já mám hubený střely, nemůžu je trefit pořádně. Ježíš, to je zase tady to městečko. Ale to je jiný městečko. Nebo to není ta mapa. Ještě tohle to. Hodím bambu. No je to ono. Ale začínalo to nějak jinak. Au. No tak už zase nic nemám. Tady je zase ta stíhačka. Tam taková ta modrá voda, to tam nebylo přece na začátku vůbec nikdy. Nebo jsem si toho nikdy nevšiml, to mi neříkejte, tohleto. No rozhodně tyhle letadla tady nebyly, ale to jsem mohli dát do tohohle levelu jako navíc, to chápu, ale tam to modrý prostředí tam nebylo přece. Ježíši, nepřátelé z boku, no. To je další věc. To musím vyčistit. Člověk se připojí, ani mu to tady nevyčistí. No, to jsem nemohl přece. To byl ten začátek nějaký jiný. Tohle je taky něco jiného. To jenom vzali kus levelu, už jsem to nechtěl kreslit. Já to přežiju, já myslel, že už jsem pětkrát mrtvý. Ježiš. Nebudu to komentovat. Já přežiju takový haluze a pak umyslně vletím do té střely, do které jsem vůbec letět nemusel. Ne. Já se tady musím všem, ale život. Všemu se musím vyhýbat. Ale není tohle to. Není. Myslím si, že to není to letadlo, který tam je na, jako poslední k výběru. No a totiž je tady trošku ještě jedna nevýhoda, že když já hodím tu bombu, tak ona nějakou chvíli trvá. Ale ještě než dotrvá, tak on už přes ní zase dál střílí. A hned ji hodím, už jsem ji tady zadarmo našel. Nehodím, odcíp. Takže 8, jo. A ten už bude určitě poslední. To je takový můj tip, že tenhle 8 level je poslední. Tak to uvidíme. Vrtulníky z boku. Hele, bomby mi sem dávají. Ne, sněl jsem 4 bomby. To je škoda. Já jsem věděl, že mám jednu radši takhle hodit. Já to šetřím všechno na bose, úplně zbytečně. Něco chcípá na kraji obrazovky, vůbec není vidět co. Tak to budu já. Akorát, že to nebude na kraji obrazovky, ale v prostředku.
Ne. Já už jsem házel bombu, ale žádnou jsem neměl. On už umíral, ještě pořád útočil. Já jsem myslel. Tak to dopadá. Jenže tady nejde dělat nic jiného, tady se občas myslet musí. Ne, to jsem zase řekl něco, že, jsou, že nemám rád tady ty ozubený kola, už jsou tady všude. A já mám jednoduchý střel. Dase, boss. Nejsou to ty, co už jsem zabil náhodou. Abych řekl, jo. No, to ani nebyl boss, on se jenom přišel podívat. Zabít mě a zase... Tady už to zábavně nevypadá, když tady recykluju ty bosse. To občas v těch hrách dělají, no. A nejenom ve střílečkách, letadlovkách, ale i třeba v mlátičkách. Tam bojujete proti bossovi. No tohle jsem taky před chvíli zabil. A teď to není boss, teď je to normální nepřítel velký. Ne? Že tam bojujete proti bossovi, v té mlátičce a potom... Já nemám bombu. A potom dál, když jdete, tak najednou je tam jako úplně normální nepřítel mezi ostatníma. Akorát třeba má menší životnost možná. Já musím hodit držící, tohle to je vůbec neúčinný, že nic ani netrefím. Já tím taky nic netrefím, ale aspoň to účinný. Tohle vypadá, že se dá přežít. Já se nevidím, já jsem se neviděl. Když mi to tady hoří do ksichtu. Proč ten vítr fouká dolů? Aby mi ten kouř šel do ksichtu. Já nevím ani, do čeho mám střílet. Trefuju tam? Jo, teď něco bliklo. Prostředku nahoru něco asi. No. Myslím si, že to přežiju. Hodím tam řezáka, to nařeže a bude klid. Teď jsem mu naklepal. Ještě mám jednu bombu, takže v nouzi můžu hodit. Teď jsem to nestihl. Tak jo, teď. Já musím se tady crcat. Trefovat nějaký mini pixel vzadu v prostředku, když mi všechno čudí do ksichtu. No, ale tady s tím fusátkem to s tím jako... Nesestřelím nic. Jednak to netrefím a jednak to nesestřelím. No, můžu si změnit raketu, no to mi pomůže. Jsem se nevešel. Moc rychleji na to, abych se tam vešel. Nebudu si měnit raketu. Chci doklepnout s tímhle. Ježíš, ten už tady taky teďka byl. Co to jako mají za úmysly tohleto? Házet sem furt ty samý dokola, jo? Dokud nechcípnu. No to, já jsem to neměl nabitý, já myslím, že jo. To udělalo nějaký zvuk. Já nevím, jestli ono, nebo jestli to byl ten boss, nebo něco jiného. Potřebuje trefovat doprostřed. Já tam zrovna nejsem. Naštelovaný. No ten dostává a furt žije. Sakra, ten to měl už skoro nabitý, já to přerušil. Jako je vidět, že jak už je odrbaný, tak už se tomu dá vyhnout. No teď bude teprve boss. Ten přelít hodně rychle teda. Ani nevím, co tam měl, jak vypadal. Všechno překryl výbuch. A teď... Teď umřel. Co se mělo být? To nevím, ta obtížnost teda těch bossů. A konec. No jo, 8. level, konec. Tak teda nevím. A myslím, že jsem to shrnul všechno. Všechno ten komentář, co jsem k tomu měl. Já jsem se nějak nízko. Můžu zmínit jenom nějaký věci, protože jako nevím.
Mně přijde jako, kdyby to zadali někomu, nějakému týmu, který nikdy nedělal letadlovky. Ale měl schopnosti a udělal pěknou grafiku a všechno. Protože vypadá to jako dobrá letadlovka. Ale jsou tam věci, které nefungují. Všechny letadla jsou strašně rychlí. Pak to braní těch power-upů, že jo? Abych si vzal péčko, který mi jenom pomůže. Většinou. Pokud mi z nějakého rozprašovače neudělá jednu střelu rovně nahoru, ale aspoň účinnější. Tak to musím tam hodit po celý obrazovce. A change, který mi to vlastně zkazí a změní mi letadlo na úplně jiný, který já nechci. Tak to si vemu na dálku 10 metrů. Speed 5. Takže každý má jiný speed, ale mně to přijde, že jsou i tak, jsou, jestli se teda lišejí, což jsem si teda nevšiml, tak se lišejí minimálně tou rychlostí. A... Ale to má... Jo, to je držící obrana, to jsem asi neskusil tady u toho, že by... Možná. Nebo obrana, no, často je to bývá obrana, no. Jak tomu říkám obrana, no. Tady je to útok. No, takže když si to, když jsou takhle rychlí, tak to tu hru zbytečně stěžuje. No samozřejmě je nevýhoda, když je letadlo pomalý. Takže zase těžko se utíká těm nepřátelským střelám, jenže když je se člověk moc rychlej, což se taky stane zase třeba ve hrách, kde si člověk sbírá rychlosti, tak někdy už si radši ty další rychlosti nezbírá, protože pak už je to zase nebezpečný. To je přesně tady. Tady je to moc u všech. I když se to teda minimálně liší, tak všechny jsou hrozně rychlí. A když tam letějí takhle proti mě dvě střely a já se potřebuji trefit doprostřed a jsem třeba na kraji kousek a jenom kousíček potřebuji ťuknout, tak to často můžu přehnat a ani si tam netrefím. Přitom normální, kdybych měl poloviční rychlost třeba, tak je to úplně v pohodě. No takže jediný, no tady, power. Tenhle má mít největší power. Největší váhu, to nevím k čemu je. A největší rychlost. Všechno největší. To mi teda nepřišlo, že má, nebo jestli je tam i víc hvězdiček. Tenhle ten vlevo, že má mít power. No to by mi mělo ukázat přitom, když si vybírám ty letadla, ne? No by to tam ukazovalo, nebo jsem to neviděl. Myslím, že ne teda. Ne. Přišlo teda, že silnej je hlavně ten můj kráječ. No a zase je to střílečka, jako dobrý, že na šířku a letím nahoru, i tak může být dobrá. Ale ty základní chyby nebo problémy, co tam prostě letadlovkář nemůže udělat, že ze stran lítají nepřátelé a hned vystřelej, buď do vás nabouraj, anebo vás vyděsej a se střelej. Tak... To je akorát k naštvání, to pak člověk se drží dál od toho okraje. Místo, aby hrál po celý ploše, že jo. Takže teda nevím. Grafika je dost malý, má dost malý rozlišení. Jak jsem říkal, asi to byly omezení tím hardwarem, na který to mají udělat, ale to by nevadilo. To je v pohodě. Ty letadla se vlastně liší jenom tou zbraní. Tady se nemění zbraně, každý letadlo má svoji zbraň. A to je celý. Můžu hodit bombu, která je zachraňovací, což je super, že mě v okamžiku zmáčknutí okamžitě zachrání. Přišel jsem teda na to, jestli... No, když hodím ten můj točící setku, co tady teďka hodil, bombu, tak oni umírají i když se nedotknou toho efektu té bomby. Takže to je taky dobrý. Někdy to bývá tak, že hodím bombu, ta někde vybouchne přes půl obrazu, ale ten zbytek obrazu je pořád pro nepřátele bezpečný a oni si tam veselé lítají, takže to tady taky není. Takže to je dobrý. No ale ta hratelnost, jak tam lítají ty letadla a vrtulníci, úplně jak splašený, zabrzdějí na místě, pak ti úplně do boku, úplně nereálně. Ne, že by to mělo být úplně super reálný, ale když tam začne couvat letadlo, tak je to divný. A ještě tak rychle. To vůbec
nevypadá jako letadlovka, ale nějaká jiná hra. A bossové, to je kapitola sama o sobě. Boss je 5 cm od Mew Čumáku, protože je to samozřejmě hra takhle na šířku. Ale i tak by mohl být trošku dál, střílet trošku pomalejš, abych se tam mohl nějak vyhnout a něco tam dělat, nebo něco se pokoušet. Je to hrozně těžký, těch bossů. Když nemám tohle svýho kráječe, tak to vůbec nechápu. To snad ani nejde. No. Takže, kdybych na to jenom koukal, nebo kouknul na krátký úryvek, tak si řeknu, a to je parádní hra. A když to pak člověk hraje, tak zjistí, že ta hratelnost je o ničem. I když potenciál to má, no, ale už si nedali práci s tím, aby to byla pořádná letadlovka. A další věc, když já umřu, tak ztratím absolutně všechny zbraně. Nevylítne ze mě žádný péčko, nic. Takže jsem tam jako holobrádek. Úplně holej. Zase úplně tak strašně to nevadí, protože v nějakých hrách, když člověk ztratí všechny power-upy, tak prakticky skončil. Tady ještě se dá pokračovat dál a zase to vytáhnout. Takže není to úplně největší problém. Ale samozřejmě je to divný, většinou bych mě měli vylítnout nějaký ty péčka, abych si je pozbíral, nebo aspoň jedno, nebo něco. A ne, abych tam měl v těch pozdějších levelech jednoduchý střely, co to je. Takže to je to taková splašená hra. Jak ty letadla těch hráčů jsou splašený, tak ty nepřátelé často. Jediné, co mi tam přišlo normální, jsou střely letadel, které jsou extrémně pomalý oproti všemu ostatnímu. Ale samotný ty letadla zase dělají jiný blbosti, že jo. Jak jsem říkal, lítají do strany a myslím, že i dozadu. A ještě něco jsem k tomu měl. Ale už nevím, co to bylo. Ale stejně jenom můžu zopakovat všechno, co už jsem řekl během toho hraní, no. Jde to i pro dva najednou, což je teda fajn. Ale když to tam budou teda kropit ty dva hráči, tak i už takhle, když já jsem měl ty maximální střely a jezdil jsem zleva doprava sem tam, tak vlastně už jsem tam neměl žádnou hru, ono všechno chcíplo na konci obrazu, nic ke mně pomalu nedolítlo a když jo, tak jsem to hned snažil odbouchnout. Ale tady to modrý puzzle. Když začínají ty baráčky potom. No, takže všechno jsem zkosil a vlastně z té hry nic nemám, jenom se děsím, až tam přijde boss. A ten mě zabije, anebo já ho rychle nějak vyřídím. Takže ta náplň té letadlovky vlastně není moc zajímavá. Pořád tam lítají skoro ty samý nepřátelé. Případně v dalším levelu nebo pozdějších levelech se tam objeví něco novějšího, nový typ letadla, nebo nějaký úplný nesmysl, jako ta ozubená cirkulárka, nebo co to bylo. A o to víc střílej. No, to je nuda. No, tam chce nějakou kreativitu, nějaký speciální letky a trošku plynulejší, aby to lítalo, ne, aby tam přilít vrtulník zastavil, otočil, vystřelil a zase odpálil někam úplně jinam. A tohle až do konce hry. No, takže za mě dobře vypadající, ale hratelnost špatný. Ještě se můžeme podívat na ten výběr toho letadla, jestli tam jsou vidět ty statistiky, nebo nejsou. Tady bych měl mít napsáno, co si vybírám, jakou to má sílu, rychlost, všechno. Prd. Není to tady. Takže nevím. Možná je nějaká špatná emulace, to může být taky pravda. Že by to tady normálně mělo být. Ale není. No, takže to byl Firehawk. A teďka já to vypínám. A jdeme vylosovat další hru na příště. Takže já tohle to dávám pryč. Tady si zobrazím tabulku. A ještě připomenu, že tady na tom odkaze se můžete podívat na můj Patreon a objednat si tam hru na přání, kterou zahraju bez losování. Takže Firehawk já mažu. Odstranit řádek. Vyberu si platformy.
Z čeho budu hrát příště? Bude to... Já jsem to nezmáčk, to bych tady čekal dlouho. Bude to... NES. A z toho NESu... To bude... Hra, která se jmenuje Rainbow Islands Story of Bubble Bobble 2. Tak to nevím, co je. Protože takovýhle dlouhý název. Samozřejmě znám Rainbow Islands, znám Bubble Bobble, ale tohle celý dohromady nevím, co bude za hru. Jestli tam budu házet ty duhy, anebo střílet koule barevný nahoru. A nebo to bude úplně něco, nějaká kombinace. A ještě pro jistotu, kdyby to nešlo nebo něco, tak další dva náhradníci budou Sky Shark, to zní jako nějaký, zase nějaká letadlovka. A Lost World of Jenny. To zní jako nějaký RPGčko. Tak fajn. Tenhle ten dlouhý název bych řekl, že bude něco moderního, nějaká modernější hra, nějaká novější. Takže by to mohlo být i dobrý. Navíc to kombinuje dvě dobré hry, tak z toho snad nevyleze blbost. Tak uvidíme příště, jestli budeme házet duhy nebo koule.